Než začnete kreslit portrét, je důležité si uvědomit pár anatomických pravd, které platí o každém dospělém člověku. V tomto videu nebudeme řešit podobu konkrétní osoby, ale čistě teoretické rady, které všeobecně platí u kresby lidského portrétu, pokud ho malujete zepředu. Anatomie je v kresbě velmi důležitá, protože pokud ji nezachováte, pak vypadá obrázek nerealisticky a někdy i vtipně. Jakmile budete znát lidskou symetrii v obličeji, to znamená, kde mají lidi oči, nos, uši, ústa, můžete začít řešit asymetrie lidské podoby, kdy se jedná o rozdíly v milimetrech, které dávají lidem jejich jedinečnou podobu. Pomocný náčrt kreslete spíše tvrdší tuškou, a to velmi jemně, aby šla dobře vygumovat. Až budete portrét stínovat, střídejte tušky dle jejich tvrdosti. Měkké tušky dávejte do větších stínů a portrét se stane velmi brzy plastický. Zkoušeli jste už nakreslit portrét?